To všude jsme nahoře. Ježišmarja. Dívej se na ty řetisky, co nás drží. Ať jdou ti boty. Jdou dolů. Ty vole, ta veška si. Jo, dobrý, no, tak pak slezu. A pokud zavřený oči, radši. Tady nahoře je zima, co? Tady je pěkná kosa. Točím body. Já tady mám. Ale tohle už ani nevím, jak jsme stali. Tady je zima. Už jsme nahoře. Ty hodě dolů. Ale počkej, jak si ten iPhone upadne. Proto ho držím tyho jak. Zastav se očima na jednom bodě, počkej, tam je na nějakém stánku. Jo. A podívej se tady dolů na ten střed. Tady dolů na střed. Ale mají se hrozně daleko ty lidi. Ale tohle je dobrý. Ale počkej, chvíli. Na to půjdem. To se houpe tak a ještě se tou samotné No, na tom jsem se na Matějský malém jednou poblila. Co? Že jsem se na Matějský na tomhle malém jednou poblila. A to houpalo, točilo a pak to zastavilo a já říkám, jo, konečně. A najednou se to rozjelo znovu a já On tady zítra nedal to, ale. čo? Ne, čo ti jebe? A co je to, no? Tak ti podle mě se už si hlavou dolů. To je volný pár? Tam asi nic není, ale... Tož na další atrakci si vemu Mekinu. Jo, my už jedem dolů. Co? My už jedem dolů. Ne. Jo, jo. To je dobrý, tohle je taková pohodička celkem. Že to má nějakou bezpečnostní brzdu. Jako ručku. Co? Jako tam je lidi s tím bodem. Jako pořádáš? Jo. Co z toho začne? To hodím na YouTube. Černou? A skodebku. A ne? Se tam nevejdeš, ty. Taky ne.